A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u Robloxu a dneska tady hrajem Flee the Facility a mám tady Muffina, Vendu a Juráška. Čus. Čau. Nezdár. Netlamte se mi. Jo, a mimochodem zrovna jdu zabíjet. Tak jak, kluci, kde jste? Počkej, ty jsi beast? Aha, tamhle to někdo zmrvil. Do hajzlu. Hm, to jsme vyhrali. Já vlastně pravda, no. To je pravda, já jsem to zapomněl. Hele, upřímně jsem zrovna nechtěla bejt ani jednou tohle. Ale, nedělej. Já se vám nechci hrát. Jo, bože. Tak jako si dostám. A jsme to třeba, ale dobré. Cože? Bat. 3 metry, počkej, co? Máš tam někde asi. Ne? Mám komp. Já už taky skoro jedu. Hej, ty vole! Tak už jenom 2. A já zrovna ty 2 našla. Je to, tam někdo šel. Kdo tam někdo šel? Čau. Muffin, ne. Tohle nesráším. Hej, poslední komp, už máme to. Je, čau, Maki. Aha, čau. čau, Maki. Jo. Už víš, proč? Flákla jsem tě? Ano. Jo. Maki. zavři. Wow. Zavři. Tady je blízko. Ne! Jak tobě nejdu, já si nechám hezky zabít Muffina. O, tak wow. Ne. Tak toto je, Kemper. To se stalo, protože to se nějak přerušilo, ale ne. Dobrej. Čau. Ne. Stroj. Mě ten doháje, kam jste šli. To já vždycky nevím, kam jdete. Možná ty to potom nemusíš jako vědět, ne? Ale já to chci vědět, chápeš? Ale ne, ne. Pojď sem! Pojď sem! Tohle znělo dost divně. Já jsem se začal točit do kolečka, tak jako se nedíš. Ne. Jo! Bože můj. Ne, proč se mu točíš do kolečka? Nevím. A poslední komp. A to nikoho nezajímá. Maki, nech mě. Chcípni. Ok, tak já jdu zachránit ven. Dali ho. Ne. Víte, aspoň se mnou jsem jediná holka. A jediný beast. Ha, jsem si zasmála. Tak ahoj, Maki, měj se. No, jděte do prdele, jděte pak do prdele. Už to bude. Dobrý, tak já jdu k výstupu už pomalu. Počkej, jde nějaký výstup. Já sám nevím. To je úplně nesnaším, sakra, kde je. Vojtej budou 2, ale víš. Ty vole, zlaku. Fakt? Wow. A dobrý den. Low. Kdo to zase podělal? Někdo zesral počítač. Natěžně. Proč jsem úplně zase nejdál tyhle od těch dveří? No. Ne, já jsem byla u nich. Typu, že všichni budete na té druhé straně. Ne, to kde jsem? Ježiš, ne. Maj, Maj, já jsem si myslel, že to je prostě pavlička. Ne, tady je nějaký okno, tak tady bude zvuk. Dobrý. Maki, opováž. Muffine. Ano? Ty jsi prolezl tou dírou. Aha. Ne. Yeah. Ne, to co se stalo, jsem se tady zabagl. Ne, já tě chytla, ne... co? Hele, Vašek. Jo. Já se jdu tady pro Muffina. Ne, pro Juráška, kecám. Tak čau. Tak čau. Muffin už zdrhnul.
Máte podobný ty křídla, mě pletou ty křídla. Když je muffin sice teďka nemá, ale to nevadí. Bych si mohla tam ty dveře, co? Tyjo. Ha, jeden nepřežije. Sakra. Jste ho tam nechali, no? Je tam nechali, Roášku. Jsi měl poděkovat. Tak dobrý, no, to je aspoň, že vy jste vyhráli. Já jsem též ráda. Teda, nejsem vlastně. Okay, jsem beast. No. Jo, Jurášek je beast, okej. Okay. Vyťahši. To teda, no. Máte všichni počítač? Ano, to... Nemám. Stay luck. To nic není. To nevadí. Je, yeah, ahoj. Zdrej! Bože, manky. Ona to řekla mě, boha. Pojď to hackovat s náma, ne? Máme rychle jít. Ne, my jdeme všetci preč, že? No dobře. Čt. Vůbec nejsme u toho počítače, že, který se úplně no. Zadavil. Ty, kde jste? Já stejně nemůžu najít vůbec. No tady! To tam běžíš maraton. Jo, i tady počítač. No, na druhé straně, sakra. Tak zdržím maky. Nezavřela jsem ti tam dveře před nosem? Já jsem šel doleva. Strategický. Ani nikdo tam stejně nebyl. To jsem já ty. Já jsem se lek taky dohajzl. Ježiš. Ne. Tady máte... ale tak teda jsem se... Jo. Sakra, teďka mě mrzí, že to nevidím. Já ti pojďem pomoct. Asi. On mě fláknul, ale ve vzduchu. Fakt, on tě fláknul. To jsem neviděla, že tě flákl. Ale dveře. Mendo, chceš zachránit nebo ne? Ano, prosím. Takže nasrat. A rozmazat. Prosím. Kempí. Je to, že kempí. Mám počítač. Ale no tak. Daj zlo. No, sorry Venda, ale tak... On tam kempí, to se nedá. Sorry. Se mu neomlouvej. Jakže jako neomlouvej, cože? Co tím jako myslíš? Ok, tam že máš. Smrtíš. Tak nic no. Tak dobrý. Ještě dva. Hackera. Mafi, nemáš počítač? Nie, ztratil jsem ho. Ty jsi ho ztratil, tak ho najdi. No tak. Je špatný, když ho někdo ztratí, že? Mhm. Ok, ještě dva. Bruku tak na maky, schválně, jak to zkazí. Maky, maky, maky. No. Kde jsi? V prdeli. To tu je. Ty vole. Ty vole. Boha. Přijdeš, že Jurášek vám je napadne blízko. Jak lítá, jak magor. Co? Ne, nic jsem neřekl. No já si myslím. Já jsem tady prošel celou mapu a nikdo kde. Já se ani bojím, že na něj netrefím teďka já. Aha, maky mám komp. Jo, já možná taky, teda počkej chvilku, no tak to je zbytečné. Jo, mám taky. Tak to znám samět. Já.
Tak ti pomůžu. Nezmrvil jsi to? Ne. Dobrý. Busy. Ok, tak ještě ráno. Čo? Aha. Tady taky žádný není, ty vlko. Není, kdy narazíte za tu hru třeba na 10 počítačů a teďka žádný. Tady jsem už byla. Tady jsou dveře. Sakra! Ježíš, to se mnou vytíráš podlahu, ne? Mop 3000. Mop 3000. Že tam nekempy. Takže tady budeš jako kempit, jo. Aha, tak to se asi němu platí tam ještě. Ne, Muffin, hledej počítač. To, ale no tak vypadni už. Tak tady už tě má. Lucky. Tady jsme prohráli. No, ale může za to Vašek. Může za to Vendali, že jsme umřeli. Já? To vy jste mě tady nechali? Ne. Za to můžeš tím, že jsi nás opustil jako první. Ne, no, já nechci hrát. No tak. Já to nechci hrát. Já to nechci hrát. Maky, ale no tak, byla legrace. Já to nechci hrát. Ne. Však ty jsi profesionálka. Zvlášť, jsi teďko blízko mě. Typuju, že jsi zasmál Muffin. Ne. Ne? Opravdu jsi s tím jistý? Tak ahoj. Já nesnáším tuhletu... ten pohled z té první osoby, to ten... Chápete mě, že jo? Ano. Ano. Přesně to, co měl dělat Muffin nebo dělal a neřekl nám to. Okej. Dobre. Sakra. Vidíte, se to taky jeli, to. Je tam. Já ji taky vidím, no, ale už ne. A odešla. Díky bohu. Mám počítač. A nikdo u něj? No víš, jak Makej tam, jak teďka jsi mě tady naháděla, tak já jsem tam zpátky a teďka ten počítač právě jsem dodělal. Takže doufám, že jsi na sebe... Chcipni! Dořiť tě. Trefila jsem tě? Ty zvuky. Mám tě na provazu? Ne, já s tebou nejdu. Máš smůlu. Nechci. No, máš smůlu. Maky. No. Ne, nejdu. Ne! Pojď sem. Nekomentujte to, jo? Tak. Václave. Ano. Sereš mě. Já jsem aspoň dodělal počítač, takže mám už jenom dva. Tak aspoň něco si dodělal, že jo? Ty jsi fakt kus idiot. Ne! Já tě zabiju. Kdože je ten idiot? Já nevím, kdo prohrál teďku dvakrát. Chcípni. Máte se radit. Ty jsi... Pojď sem! Maky? Okay. Ano. Nekomentujte to, jo? Dělám tady divný zvuky, vím. No já se tam na těma dívám a ty jsi dobré. Fakt? Nevadí. Hoši, help. Nasrad. Nerob mi to. Prosím. Já ti nic nedělám. Ty nie. Okej, okay, tak já budu.
zachránit. No, no teda stihnu. Já si myslím, že to nestihneš a byla bych ráda, kdyby si to nestihl. Smaky, jako beastem to stihneš vždycky. Ha! Ha! A chci zastavit se speed. Mám pomoct? Ne. Ok, takže jdem. No, tak to nedám. Počkej. Andali! Rychle! To stihněm. Cípni! Nestíháš. Ok, mám komp. Ne, ty vole! No, Vendali. Umřel. Čuráš. Ty vole, ty jsi mi zdrhl. Ne! Potvoru, kde seš? No, teď jsem z prdeli, že jo? Bože. Tak. Ale no tak, Maki. Nevadí, zabila jsem tě. No nic, to bude asi všechno, doufám, že se vám to líbilo a doufám, že i klukům. Protože mě to fakt nasralo. Nemám je ráda. Ne, mám vás ráda, fakt. No nic, vidíme se u jiného videa a mějte se krásně a ahoj! Čus. Čus.